chlapci, dalo nám to dost práce, ale konečně jsme Morela dostali tam, kde ho potřebujeme mít. Teď už bývá udělat jen poslední krok, odstranit ho. V jeho části města se krade, loupí, vydírá, pořádá ilegální loterie. Jenom tam kvetou herny a bordely. A co je nejvíc skandální? Drogy? Prdajs! Skandál je, že my z toho nemáme ani dolar! Ale to se všechno změní, jakmile Morela odstraníme. Celá jeho organizace se zhroutí a všichni ti drobní podvodníci, zlodějci a kriminálníci se mezi sebou vyvraždí, když mezi ně někdo nevnese pořádek. Dnes nadešel den, kdy se konečně toho parchanta můžeme definitivně zbavit. Jednou provždy! Pauli nachystal plán, jak to uděláme. Jo, přesně tak. Rozhodil jsem sítě svých informátorů a vypadá to, že dneska máme jedinečnou příležitost toho zmetka dostat. Morello má strach o svůj zadek a tak se skoro vůbec neukazuje na veřejnosti a všude jezdí ve svý neprůstřelný zasraný limuzíně. Zavřený jako v nějaký zatracený konzervě. Ale dneska vyleze ven. Půjde se ukázat mezi lidi, půjde mezi smetánku, půjde do divadla. A my tam budeme a taky mu něco ukážeme. Já nevím, není to zbytečně moc riskantní? Ne, právě naopak. Máme jedinečnou příležitost udělat ho na veřejnosti. A všem tak ukázat naši moc. Jo, a uděláme to takhle. Počkáme si před budovou, až skončí představení. Lidi začnou vycházet ven, nastane ohromný zmatek a do toho se vymotá Morello. Ty jo, gorily nebudou mít moc šancí si nás všimnout dřív, než zaútočíme, a pak už bude pozdě. Hlavně na sebe nesmíte upozornit dřív, než se objeví, abychom ho nevyplašili. Takže žádný střílení. Zbraně vytáhněte teprve, až se ukáže. Určitě ho poznáte. Morello chodí furt v bílým obleku. Ten moc lidí dneska nenosí. Takže dohodnuto. Každý z vás si u Vincenza vezme Thompsona nebo Luparu. Dojdete před divadlo na Central Island a počkáte, až Morello vyleze ven. Potom to spustíte. Představení končí v 9 hodin, takže koukejte, ať jste tam včas. Mělo by to vyjít, takže se mi bez jeho skalpu domů nevracejte. Dobře, pane. Tak jdeme na to, kluci. Kdybys měl tu možnost tomu parchantovi něco říct, než ho uděláte, tak mu vysiť, že já nejsem jako chudák starý Pepone a že tohle je i za něj. Prosím, pane? O nic, on už bude vědět. Máme spolu ještě nějaké účty ze starých časů. Teď mě nechal samotě, potřebuji si něco promyslet. Vincenzo, dneska potřebujeme pořádnou artilérii. Jdeme si to rozdat s Morelem. No, myslím, že 600 nábojů za minutu, které zvládne Tommy Gunn, je docela slušná kadence. Zároveň bychom se přeci jen měli držet staré tradice a na atentát takovéhoto rozměru použít tradiční sicilskou zbraň.
Brzdi, dělej, brzdi! Myslíte, že je mrtvej? No, řekl bych, že teď už asi jo. O, sakra. No, myslím, že jestli nebyl mrtvej před chvilkou, tak teď už to má za sebou 100%.
Hej, Tome, jsem pěkně utáhanej, zaves nás před bar a zajď si sem potom sám. Zdar, Tome. Ahoj. Tak co, máš pro mě dneska něco? No, dnes je to malinko ostřejší. A co pak? Ale chlapci mě tady nechali auto, ve kterým se nějakou tu chvilku honili s Poldama. A docela bych potřeboval, aby vocu co nejrychleji zmizelo. A proč jste se ho nezbavili sami? Ale dohodil jsem jim fušku, měla to být tutovka, ale nějak to nevyšlo. Byli malinko naštvaný, tak mi to tady nechali. Co za to? No, nádherný německý sporták.
No, to za trochu rizika stojí. Jdu do toho. Co mám udělat? Zní to jednoduše. Odvez tohle auto na útesy za městem a schoď ho na moře. Pohoda. Jenže když tě uvidějí Poldové, seš v průseru. Musíš je setřást. Okej. Nech mě žít! Prosím, se prosím.
No dobře. Kde je ta slíbená německá nádhera? Ten chlápek si tady pro něj před chvilkou byl a odjel. Ale říkal, že si zajde na večeři do Royce Grillu. Je to v downtownu, kousek od Pepeho restaurace. Když si pospíšíš, ještě tam to auto najdeš. Co se to děje? Snad nechceš dneska okrást zákazníka. Tohle je výjimka. Dluží mi spoustu peněz. Když mi platí, platí za předminulou zakázku. Přitom ale dělá buchy, jaký není Nobel pán. Tímhle mi tak hleda splatí dluh a já ho splatím tobě. Ale teď už radši jeď. Dobře, díky. Thank you.
Takže to vy jste zabil Morela. To musel být pocit, co? Slavili jsme. Salieri byl samozřejmě nadšený. Ovládli jsme skoro celé město. Zdálo se dokonce, že konec krve prolitím. Vážně jsem si připadal jako král. Jenže to trvalo jenom chvíli a pak mi došla strašně trapná věc. Když se mohl já, taková nula, zabít nejmocnějšího chlápka ve městě, k čemu mu pak byla ta jeho moc? Kdyby mocnej nebyl, asi by žil ještě teď. Došlo mi, že člověk může být mocnej a silnej, jak chce, ale vždycky se najde někdo mocnější a silnější, kdo mu dřív nebo později zatne tipec. A k čemu vás tahle úžasná myšlenka teda dovedla? K tomu, že tahle nenasytnost je na hovno. Když nemáte žádný prachy, říkáte si, že by vám bohatě stačilo mít pár doláčů měsíčně. Když je dostanete, řeknete si, že pořádný auto by taky nebyla špatná věc. A pak jste najednou starosta a přemýšlíte, jak se stát prezidentem, a jako prezident se nejvíc zajímáte o to, jak porazit Německo ve zbrojení. Jenže člověk by se musel stát bohem, aby to zadosti učinění bylo kompletní, a to bohu dík nejde. Celá tahle strategie šplhat ostatní po zádech nahoru má navíc jednu zásadní slabinu. Celou cestu si totiž musíte dávat bacha na to, aby náhodou někdo nevylez po těch vašich fejš než vy. No a tak mě napadlo, jestli by nestálo za to změnit malinko svoje životní priority. To zní skoro jako příběh z Bible. Opravdu děsná sranda. Víte, co mě ale nakonec dostalo? Tohle. Kdo to je? To je z roku 1920. Ten starší pán, to je Don Pepone. Ty dva mladší, to jsou Salieri a Morello. Tahle fotka mě přesvědčila o tom, že takovýhle život je zhoubný. Morello byl Salieriho přítel a oba dělali velitele Peponeho regimentum. Ve 20. letech ale nechali Dona Pepeneho zavraždit kvůli nějakému kšeftu. Jinak si toho chlapíka Salieri dodnes váží a měl ho asi docela rád. Pak si rozdělili město a začali každý vládnout. A potom spolu začali soupeřit na život a na smrt. A já jsem byl Salieriho smrtící nástroj, jak zabít nejlepšího přítele a nedívat se mu přitom do očí. Došlo mi, že všechny ty lidi, se kterými jsem byl tak rád, všichni moji přátelé jsou taky takoví. Že se mi může stát přesně to samý, že se prostě jednou otočím na Paulího a uvidím ústí jeho pistole. Že si zkrátka nemůžu být ničím jistý. Jednou nahoře, jednou dole. A když dole, tak úplně na dně. Smrtelný riziko jste ale přece podstupoval každý den. Bejt pistolníkem u mafie není procházka růžovým sadem. Jak vás tak poslouchám? Víte, je rozdíl, když jste v akci, když máte v krvi spoustu adrenalinu a bojujete o život s nepřítelem, který prožívá to sami. Jste dva vojáci, který předem věděli, do čeho jdou, a záleží jenom na vašich schopnostech, kdo přežije. Je to stejný jak ve válce. Ale pocit, když nemůžete věřit ani svýmu nejlepšímu příteli, je strašný. Jste sám a smrt může přijít odkudkoliv. Když v noci nemůžete usnout a přemýšlíte, jestli ten vtípek, co vám řekl nejlepší kámoš, byl jenom vtípek, nebo jestli se máte připravit na popravu. Člověk prostě potřebuje někoho, komu může věřit.